Ahoj, zlatíčko, jak se dneska máš? Perfektně. Ještě prý den? No jo, jasně. Víš, jak miluje Vánoce, tak se bav. Tati, není to krása? Jako když škubeš kachny zažila. Co to bylo? Co to vyvádíte v mém komíně? Ty mě vidíš? Jmenuješ se? Já jsem Nikolas Sinterklaas. Co to je? Mrkvičky. Moje paní chce, abych jedl zdravě, že se pak nedotknu cukroví. Zatím to nevyšlo. Jestli si vážně Santa, co chce Charlotka k Vánocům? Chce dětskou sadu na líčení a skutr. Jo, přesně, slyšíš to? Každá osmiletá holčička chce k Vánocům dětskou sadu na líčení. Hele, kdo to je? Já bych řekl, že Sněhulák, Skřítek a Louskáček. Jakoby mi z díl nevypadly. Musím jít. Ne! Co se zas děje? Ti zlouni chtějí seznam hodných a zlobilů. Tady mám společníky. Eddie na mě nevěří. Fakt ne? Jste klaustrofob? Cože to jsem? Klaustrofob. Bojíte se Santy Klause? To je nesmysl. Chápu, nevěříš na mě, ale já musím dneska rozvážet dárky. Tati, chci mu pomoct. Kde jste vy dva? Jsme se Santou Klausem. Potít spicky a taky má kamarády, ale nejsou to skřítci. Dovez jí domů. Proč nemáš bílý fousy? Fajn je to barva. Chci vypadat mladě, to snad můžu, ne? Jak nás mohli ti dva napálit a utíkat? Chci jen, aby se zase uvěřil na kouzlo vám. Na vlastní oči uvidíte nádherné saně, tažené osmi statnými sobě. Špatně spárovaný Bluetooth. Děláte? Že prý mi šéfuje matka příroda nebo otec čas, leckdo si myslí, že makám pro Beyoncé. Ale ne, každý ženáč dobře chápe, že dělám pro svou paní.